dneska 10. března. Na Bardově loži svět, za oknem pozoruju pálalalalala. Slunce, větry, moře, lalalalalala. Obdivuju pambadadadadý. Mraky, lalalala, bílý draky. A včera černej mrak velikej. Nad měsícem visel kulatý bombadadadý. A předtím, jo, větry veliký, deště Jakubí naplnili nádrže pro farmáře. Slunce dneska zas už je září, jdem tam na balkón, protáhnem se v jeho na ruči, jak září, papersky, palalalala, už nás šimraj za ušima, pává na nose. A tak mě napadá, že marně pána moudrost hledaj, myslitelé, v knihách složitých, tajemných. Gnostikové, guruové, pisálkové, myslitelé. Do pojmů abstrakcí se ponořili všechny obrazy a nálady kolem sebe zjednodušili, zredukovali, aby z toho měli ty svoje věci. A věmy, a názory, a pojmy, pa-pa-la-la-la-la-la. Jednu polívku velkou z toho života udělali. A písmenkovou, ne, na chutě, šavěje a majoránu, pa-la-la, zapomněli. Ať už je necítili. Miliony barev, tvarů, lalala, nálad, jo, citu, tušení. Na věci zredukovali, který prý vidí, cítí, slyší. A to všechno proto, aby nakonec mohli říct si ty pojmy, myšlení adekvátní jsou společně s tím jejich vnímání. Jenže ty holky. La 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 la.
si teď nezachytitelnej obrazem neustále proměnlivé. Lalalalalala v tónek barom. Dotykuju, který nejsou zredukovaný vědomí mít v duši vibrujou, roztahujou se, spojujou. Proto máme písně, básně, tance, melodie. Aby jsme co nejdýl udrželi tohle ten proud života. Tak. A díky tomu, jo, že to popletli ty mudrci, ty myslitelé, ty guruové, ty brahmáni, ty vedantisti, ty všelijaký gnostici a filozofové. Tak hledali nějakou palalala. Pravdu, jo, skrytou, která by je, až ji najdou, jo, až vysloví tu formulku, nebo až poznají tu pravdu, až udají nějaký ten obsah, jo, zvěcnělej obsah. To zavede do té tajemné věčnosti za oponu přítomného prožití. A přitom pardové. Farmáři, řemeslníci, tanečníci, wangiru jo maria, alalala, cestovateli, malíři, lalala, a holky všechny. V tanci, v melodii, v práci taky, la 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 la. Při běhu, la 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 la. Tajemství života mají v dlaní. Když tak běží krev.
tak jo. Procházíš se svojí zem.